Co se doma vaši? Jak bude to tak? Pohoda. Jsem nažeru jahody, pičo, stokrát to tam takhle Co doma vaši? Že? Nic, no. Pičo, Pičo! A jo, nechaj piče jak malý, vole. Hej, víš to, že jsem tě teď polil, vole? Víš to, že jsem tě teď polil, vole? Jau! Pičo! Jau! Pičo! Pičo, vyšla voda. Cože? Ne, pičo, hej, Bukecu, nepodávej mu to, prosím. Hej, nepodávej mu to. Hej, ser na to, hej, borci, já se tady sotva držím, serte na to. Hej, fakt, borci, Jo. Jau! Pičo, hej, ser na to, já budu mokrej! Ty pičo! Hej, ser na to, dobrý, stačilo. Jau! Ne, pičo, já jsem hodil do toho prachu. Do hajzlu.